Nazdar lidi, dnešní video je se mnou SpeedTypem a dnešní video je taky tutoriál na Cinemu 4D. Jestli vás Cinema 4D nebaví, tak se dívejte na někoho jiného, protože teďka možná budu dělat velkou sérii se Cinemou 4D. Ale taky se těšte na let's play, takže dnes si ukážeme, jak udělat tenhle obrázek. Ano, je to opět obrázek, animace se mi teďka dělat nechce, tady víte, animace, mám prostě to Stevie zombíka, je to už i na YouTubeku, takže já tam ještě přidám hudbu. No takže jdeme do Cinemani. Musíme mít dva stáhnutý soubory s koncovkou, myslím, C4D. A ty dva soubory se jmenujou, jeden se jmenuje Stevie a jeden se jmenuje Nástroje. Takže musíme si to stáhnout, dám link do popisku a musíme si to najít. Já to downloadech. Tady máme Stevie, to si otevřeme. A máme tady prostě takovou sošku. Prostě sošku. Prostě je to soška v Minecraftu a já si třeba vyberu prostě svůj skin. To je on? Ne, to je Stevie, tak musí být tenhle. Ne. Tady. Tak jo. Mám tam ten svůj skin teďka danej. A. Pardon. Já jsem dneska doma. Jsem zase nachcípanej. Takže máme tady prostě teďka postavičku. A my si ji tam dáme ještě jednou. Ale nejprve musíme kliknout na tady tohle, co tady máme napsaný. Pardon. Takže to tady máme napsaný Minecraft. Na to klikneme a prostě se nám celkově celá postava skopíruje a můžeme s něho hýbat. Dáme Ctrl+C, půjdeme okno a tady máme jenom Stevie. Ale my si uděláme nový, klikneme Ctrl+V a máme tady postavičku, která vypadá nějak si postiženě. Ne, já to si kliknu. Počkej, ne. Teďka musíme jít do Stevie, skopírovat tuhle postavu znova, teda tak jsem to dělal i předtím, a Ctrl+V a máme tady what the fuck? Nějakou postiženou postavičku. Jo. Ctrl+C, okno, bez názvu 2, Ctrl+V. Tak jo. Tahle postava bude tahle postava bude vzadu. Vzadu, ty vole. Debil. Jste neslyšeli? Ne, takže teďka tam máme tady tuhle postavičku. Vy se můžete dát jakoukoliv chcete. Tahle postavička nejde ve tmě vůbec vidět, protože je celá černá. No, jde trochu vidět, ale ne moc. Takže my půjdeme na tady tyhle šipky, které jezdí do těch stran. Držíme a dáme podlaha. Si říkáte podlaha? No co podlaha? No, ty, co neumíjou se Cinemou 4, tak to chápat nemůžou, ale ty, co s ním pracujou, tak to chápou, protože si na něm dáme bílou barvu. A ano, budete mi to mít bílý. Teď si to skopírujeme a vložíme, musíme to vytáhnout, dá to dozadu. A tady tímhle šipkama dokola, co se takhle stočilo, přetáhneme takhle. A teď se na to podíváme. Ano, vidíte, jak to vypadá? Vypadá to hezky. Teďka je to tam celý černý a ne třeba, že kdybych to měl takhle. Podívám se, tak tady máme černý kout.
A to my nechcem. Ale teďka už máme to nejzákladnější. Což je toto. A teď dáme soubor, otevřít, nástroje. A tady máme ty nástroje. Takže, když si vezmeme Iron Axe, skopírujeme okno, bez názvu 2, ctrl-V, okno, nástroje, skopírujeme zlatý pickaxe, ctrl-V, okno, bez názvu 2, ctrl-V. A máme tady prostě pickaxe, ale oni jsou moc velký, jako když se podíváte, tak proti ním jsou strašně velký. No, ale že s tím problém vůbec není, takže jako si říkáte, když to tam nějak poděláš a pojebeš to tam všechno. Ale my tady máme takový čtvereček a v něj ještě menší čtvereček, pardon. Jestli jste to slyšeli, teď jsem si právě šlápl na sluchátek. Au. No, takže tady máme prostě takovýhle okýnko. My na to klikneme a klikneme na tady to úplně vzadu. A prostě táhneme myší prostě doleva. A tím se to zmenšuje. Doprava zvětšuje, leva zmenšuje. Tady je například takhle. A s tím je úplně to samý. Tak. Teď to máme tak akorát. A teď si třeba říkáte, to bylo, že takhle jo, oni budou takhle postižený. Ne, my tady máme totiž ještě, tady to Minecraft takhle zdále, jo. Takže my si teďka nastavíme jako první tuhle postavu, protože se mi chce. Takže musíme rozkliknout tady to plusko a můžeme to body a takový zasunout a teďka nás zajímá jenom tohle. Takže my si teďka to můžeme nastavit, jak chceme. Prostě vidíte to, ale my teďka dáme tak. To jsem podělal. Takhle třeba. A druhou nohu musíme kliknout na tady tohle. A neklikejte na tohle, protože když jste takhle klikli a začali s tím pohybovat, tak se nastane taková patálka a to jako nic. Tak, a teďka tu zelenou šipkou třeba. Tak. A teď musíme ruce. Takže tohle si nastavíme takhle, asi do tohohle úhlu. Takhle. A třeba hlavu si můžeme taky posunovat. Třeba takhle. No, tak. A ještě druhou ruku. Si tak trochu nasměrujeme. Ale třeba takhle. Tak. Tady to vypadá to dobře, ale my ten pickaxe máme pořád ještě velký. Tak. A teď to otočíme takhle. A dáme to němu nějak tak do ruky prostě. No ale takhle. No to můžeme dát takhle. Když se na to koukneme, tak to vypadá docela hezky. No, takhle to vypadá. Jako osmí se mi to líbí, ale jenom se mi nelíbí, jak tady vyčuhuje tady ten malý kousíček. Tak. A teď si nastavíme druhou postavu. Vidíte, teďka to vypadá takhle docela. No, ale... Tak, teď jdeme na druhou, takže si můžeme tu Minecraftička jedna už můžu nechat, protože už to dneska nebudeme potřebovat. Ale zase nás zajímá toto. Takže už to asi zjistili, jak se to dělá. Takže jako si můžete toto už nějak dodělat prostě beze mě, jestli jste to pochopili.
A chcete si to udělat nějak jinak? Já tady třeba udělám, jak stojí na bloku. O, to je moc velká krychle. Dost velká krychle. Jsou miniaturní. A ne tak miniaturní. A byla to tady miniaturní. Tak to třeba nastavíme. Teď si to mohu tak nastavíme. Tak. A ten blok si dáme třeba takový. No, tak. Tak jo, a teď to trochu nasměrujeme a třeba uděláme, jak to prostě tak drží. Když si to už můžete prostě nějak podle své fantazie nějak udělat. Nějak prostě líp než já. A tady dělám takhle jenom pro vás. Tak jo, teď to můžeme otočit. A třeba to dáme takhle. Tak. Teď se mi zase zdá moc malá. Ne, to roztahu. Jsem nechtěl. Tak jo, teď je takový lepší. Jo, takhle. Tak to necháme. To trochu posunout sem. A tu druhou ruku mu dáme třeba... mu třeba dáme pickaxe, jako ho drží v ruce. Takže se zase vrátíme, dáme okno, nástroje, kopírujeme si ironový krump, nebo jaký chcete krump, nebo mu tam dejte, co chcete, okno, zase bez názvu 2, kopírujeme to tam, zmenšíme, jsem nechtěl zrovna. Jak už dlouho natáčíme? 13 minut. Nevadí. Tak. Kompáč dáme víc nahoru. Zvětšíme to okamžitě, ale protože to je strašně miniaturní. Takhle třeba. Takže to bude jako dělat různé věci dobrý. Že když máte dobrou představivost a prostě se o takovýhle programy zajímáte, tak můžete udělat dobré věci takhle s tím. Tak jo, tak třeba řekněme, že už to takhle chceme mít. Tak to vypadá takhle, ale já bych to chtěl nějaký tmavší pozadí. Jo, prostě jako, aby to nebylo úplně takhle světlý. To se mi úplně zase tak nelíbí. A aby to nebylo černý, tak si to třeba tak mám takovou zelenou a tmavý veju. Takhle to může vypadat. Tak se na to podíváme. No, teď se mi to docela zase nelíbí, já prostě jsem vybíravý, no. Tak jo, tak teďka já si zvolím jenom tu barvu a podívám se, jak to bude třeba vypadat s takovouhle barvou. Ale to se mi líbí něco, jenže já tam dám bílou. A no, zase tak, tahle se mi zase tak nelíbí.
Já fakt nevím, ty jako mám rád barvu, já zkusím dát červenou, jak bude vypadat. No, třeba a já sem přidám ještě světlo, želový třeba, no, tak to ty vole. Ale hele, jako bude to vypadat třeba hezky, že jo? Prostě fakt podle té představivosti. Jo, tak dáme si viditelnost světla intenzitně a zvětšíme to světlo, takhle. Podíváme se. Ale to vypadá docela hezky, tohle se mi líbí. No, tak tohle byl takový menší tutoriálek, já si tohle dám hnedka na plochu, takže to možná uvidíte pořád, když udělat něco s plochou a tak. Takže teďka jednoduše si to dáme zase do HD. Takže JPEG, kam to uložíme? Jo, tohle jsem udělal takový fail, tohle to musím všechno smazat. Ale uložíme to na plochu a dáme to jako plocha. Tak jo, ale to no to už je jedno. Alika výstup, převolby, film, HDTV, HDTV 16:9, když tam nemáte, tak si to hnedka dejte. A teď dáme jenom tady tu prostřední klapku a strašně směru nějak, aby to bylo hezký. Já jsem zase něco klipkala. Ale jak je to, že ta kamera chová, jak k čemu kliknete. Vidíte třeba, ale jak kliknu nevím, na podlahu a vás to trochu pořád sedí, no. Pojď to vypadat teď. Tak se si to posunu takhle. Jo, tak. Klikneme na prostřední klapku. Pozor, opravdu chcete přepsat soubor, jo. Tak se nám teďka renderuje. Já úplně jsem řečník, ty vole. Co můžeme takhle tady přiblížit, že jo, kde co máme. No, víte. Tak. Takže to byl další tutoriál. Jako se na to podíváme, no vidíte, krása. Tak se tam zvolím jako plochu. Tak, vidíte to, takhle hezky. No takže tím bych se s váma chtěl rozloučit. Uvidíme se u příštího dílu, nebo videa. Záleží na co udělám video, takže, nebo prostě někdo udělá, snad někdo udělá. No takže čau.